Je obecní Lojza. Alois Blínka, Mulán, každý z vás ho pozná. Na kácení mája vzduch sa horkem tetelí, pod lovanem praskla lávka, kus železa v prde. Od bolesti nadává do sviní a potvor, naštěstí ten roxor minul žitní otvor. Doktor jistě všecky štychy ideálně stáhnul, když Lojza potom zákroku zpět na akci táhnul.